Celá byla zblokována. Praskla hůl dokonce a podívejte se, obrovská příležitost. A to není gól. A pokračuje v útoku Krejčí. A Čejdla, je to gól! Tak i po... Jak s oblibou říká David Moravec, netrefil zařízení. A přece jenom gól, Patrik Machač pověsil kotouč pod horní tyčku, vyrovnáno 1-1. Jeho nahození ale trefilo. Brusle, Kuba Suchánka, tady je obrovská šance Gumana, tady je Patrik Machač, který přidává svůj druhý gól v tomto zápase a to je premiéra v play-off. Zase Slávy rozhrává přes střed, dobrá kombinace, Macháč. Krásná akce a gól! Tak to byla fantastická akce domácích hráčů. Cesta tam byla složitá, teď už se ke Klimíčkovi Kotouš dostane, ovšem ten chybuje ve středním pásmu, tady je Machač na levé straně, dává do přebrankového prostoru a Všetečka zvyšuje na 2-0 pro hosty, tak další chyba.